Já vás vítám tady toho videa. Nevím, jak bych se vám měla představovat, ale musím si každopádně změnit jméno. Nevím, jestli to jde, ale doufám, že jo. A důvod tohohle videa je nuda. Nuda a jak sami všichni víte, že já natáčím na telefon, nebo jestli jste to z té kvality nepoznali, já fakt nevím. No prostě kvalita na hovno. A první jsem viděla vosa. Dobrý, pardon, právě jsem to chvíli viděla vosa. A jenom jste asi z mého hlasu poznali, že jsem trošičku nejsem v pohodě, trošičku nachcípaná a ještě jsem vám chtěla říct, že o víkendu vlastně pojedeme na japonský, nevím, ale bude to nějaká akce v Aisanu, myslím, že to bude v sobotu. A vlastně tady budeme Segra, nemá ráda, když ji někdo natáčí, takže asi uvidíte jenom její nohy a můj obličej, někoho jiného asi, max moje rodiče. A jinak to mý sestře je 15, nebudu říkat, jak se jmenuje, nebudu říkat, kde bydlí tajitel, jenom řeknu, že jí je 15. A vlastně mi v pátek budou brát krev, což je docela nepříjemný, hodně lidí už z vás to možná zažilo. A já si tu kameru tady postavím, tak baví jí držet. A vlastně hodně lidí vlastně ví, že tady to tričko, nevím, proč jsem se ho vzala, prostě jsem se vzala. Jinak vlastně, no nevím, prostě přišlo prostě to. Jinak, možná budou ještě videa s Terkou, já nevím, jestli má ještě pořád ten kanál, ale možná ho si mám, takže jestli má pořád ten kanál, tak budou možná i videa s Terkou. A chtěla jsem mě natáčet, jakože kam budu chodit s kamarádama to, ale z toho jsem se asi tak řekla, protože mám telefon a ten telefon má blbou kvalitu, jak jste si asi všimli, teďka jako sedím u okna, takže vlastně, když mám dobrý světlo, tak to jde, ale jakmile to okno zavřu, to mám koukání. Jakmile to okno zavřu, má to blbou kvalitu, takže musím mít třeba někde na světle. Jako zase tak blbou kvalitu to nemá, protože už je jako vyjasněno, ale když jsem ještě točila musicaly, jo, na to mám tam odkaz v popisku. Když jsem točila musicaly ráno, tak sorry, já jsem se rozhodla. Tak vlastně bylo špatný počasí. Ne špatný počasí, ráno bylo jako hezky. Ale jelikož jsem doma, protože mě bolí v krku a budou mi dělat ty odběry, tak to, ale jinak nevím, co bych vám ještě řekla, prostě tohle video vzniklo z nudy, protože se nudím a se jenom podívám, kolik je. Aha, tak tady to nezjistím, ale vlastně tamhle za mnou, tady nahoře tohle, tak to jsou hodiny a je právě asi tak 4:30. Nevím, ale vyjde to možná až zítra ráno, takže se nedivte. Asi polovina z vás bude ve škole, takže dobrý načasování. Ale moc nezávidím těm, co chodí do školy. Ne, že bych se chtěla nějak vysmívat, to na to já nejsem, ale nevím, jak ten telefon data by držel a na sedět. Se asi budu muset sednout dolů, tak já jenom dojdu pro židli. Dobře, popřela jsem si ho v penál, což je taky takový dobrý stativ menší. Hele, já to zkusím opřít o kasičku, je to originální kasička, je tam zaplať, pokud to závislost na Facebooku, no to já bych měla platit každý den těch 50 korun, co tady je, ale jo, kasička, sorry, trošičku reagovaná od té školy, od školy, od školy, je už taky úplně blbá. A vlastně se divím, že mám jakože aspoň ty 2 odběratele, protože jsem si ze začátku jako
jako když jsem byla malá, jako když mi bylo tak přibližně 10 let, teď mi je tak 11. Jo, teď mi je tak 11 a a tady ten vlastně rok mi bude 12, takže jinak už jsem asi větší tak jak máma, takže ta povka. Jinak odkaz na moje musicaly budete mít dole, budete tam mít Facebook, musicaly, Instagram a Snapchat, to je asi všechno, takže já se s váma loučím a až budu mít lepší kameru, tak se vám ozvu, i když samozřejmě budou videa i dřív, ale čau.